urban heat island effect describes how cities become noticeably warmer than the surrounding countryside, a result of human activity and the way urban areas transform natural land surfaces. This localized rise in temperature doesn't just make cities hotter, it also increases health risks, energy consumption, and air pollution. In the face of global climate change, this issue is becoming an even greater challenge for urban planners. The following video presents a case study by Cone, Cities of Nature, showing how a Czech city is tackling the urban heat island effect with adaptive, future-oriented measures. Úprava městského prostoru v souvislé zástavbě panelových domů z 80. let na sídlišti Vltava, kde žije přibližně 10 000 lidí, což je asi 1/10 celkového počtu obyvatel Českých Budějovic, je příkladem přeměny městské zeleně při využití znalostí, zkušeností a technologií v souvislosti s adaptací na změnu klimatu a oteplování města. Rekonstrukce je ukázkou nejjednodušších a přitom nejfunkčnějších způsobů zadržování a využívání vody a použití různých typů udržitelné zeleně v městském prostoru tak, aby nebylo v budoucnu nutné vnášet další energie, jako například elektřinu, vodu, živiny pro rostliny a podobně. V českém týmu projektu Cone mám za úkol navrhnout a zabezpečit realizaci prvků modrozelené infrastruktury a v praxi ukázat její funkci v reálném prostředí při ochlazování klimatu města. Projekt rekonstrukce zeleně na náměstí před Kulturním domem Vltava byl návrhem, který jsem pomáhala zpracovávat a vymýšlet, a tak byl také v duchu využití modrozelené infrastruktury zrealizován. Práce s dešťovou vodou a s dostatečně velkými prokořenitelnými volnými prostory v městském uličním prostoru je pro mou následnou projekční práci zásadní, určující a velmi limitující. Při výběru pilotního projektu jsme vybrali z důvodu extrémního časového omezení projektu Cone již realizovaný projekt, který byl dokončen v roce 2023. V půdě jsou již stabilizovány vodní poměry, trvalky již zarostly povrch půdy, trávník se zapojil a zeleň tak obecně začala plnit svoji funkci. V tomto stádiu jsou dle našeho mínění data relevantnější než ta, která by byla měřena těsně po úpravách a navíc zřejmě až v podzimním období. My jsme schopni měřit data po celou dobu vegetace a i při extrémních výkyvech. Tento projekt se již dnes za krátkou dobu jeho trvání po realizaci ukazuje být pro ostatní obyvatele Českých Budějovic jako zásadní a velmi inspirativní, což ukazují i nápady obyvatel na zlepšení prostředí v jiných částech města v participativních projektech a reakce na sociálních sítích.